Ahoj, děti. Strana nadepsaná R3 je zakončena čtvrtým cvičením, které vypracujete samostatně. Tak prosím, přerušte video a vraťte se. Řešení porovnáme a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Děkuji. Máte hotovo? Kdo si nezapomněl přečíst zadání? Tak jestli ještě jste zapomněli, tak si ho připomeneme. Přečti a zakroužkuj R. Budete zakroužkovat malé R, ale nejdříve si společně ten řádek přečteme. R, K, N, R, N, M, R, P, Š, R, Z. Takže R dáme do kroužku tady ještě jedno, tady, nehledá se to úplně lehce, takže R máme zakroužkované, ještě tady zmenšíme a porovnáme, vždycky raději ověřit R, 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 R. čtyři jsem našel a vy také tady je to také čtyřikrát, no a přidáme interaktivní cvičení, kde si malá písmena procvičíme, takže pozor, poslouchejte U. a zvedejte pastelku. U, krátce. I. I, taky krátce. E? E. E. Slyšeli jste, bylo dlouhé. A. A. L. L. I. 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 V. v o o u u y y k k d Zor. D. Dozadu. D. Š. Š. A ještě jedno písmeno. R. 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 Tak výborně. Já si myslím, že jsme si dostatečně procvičili malá písmena.